Praží třetí porážka v sezóně. Co jí způsobilo? No, tak myslím si, že se to částečně můžeme sami neprojít. Jsme šance a na konci čtyři fauly blbý, no. To nás, kvůli tomu jsme dostali gola na 3-3 a pak nás tak jsme neuspěli, no. To znamená koncovka a trošku nedisciplinovanost? Určitě, ta koncovka a nedisciplinovanost taky vlastně. To byl ten hlavní faktor, si myslím. Ty jsi se trefil po víc než měsíci, je to velká úleva? Určitě to byla úleva, vlastně už myslel jsem na to, že jsem naposledy v Kralupech snad myslím. A ulevilo se mi, no. Čekal jsem, že tam ještě měl jsem šance, ale neproměl jsem, tak na to půjde dál. Jak jsi prožíval to čekání na gol? Měnil jsi nějak rituály? Já vím, že občas hráči zkouší možné i nemožné, když to tak řeknu. Jak jsi to měl ty? Je to tak, zkoušel jsem všechno možné změnit. Dneska jsem to změnil poměrně dost, nebo dělal jsem to, co dřív jsem dělal v předešlých sezónách, když se mi to dařilo. A vyšlo to, tak to budu dělat dál. Takže zabral návrat k osvědčeným receptům, když to tak řeknu? Ano, ano, je to tak. Vy jste třikrát vedli Děčín, třikrát srovnal, po druhý jste prodlužovali zápas. Čím to, že jste si tentokrát nepomohli přesilovkou v prodloužení? Nevím, tam vlastně oni to hráli jinak než ten Most. Oni tam vystupovali na Eliho, on to byl těžký. Nevím, čím to může být, no, hráli to dobře. Obecně ty přesilovky, když nebudeme počítat Letňany, jsou teď disciplína, ve které si úplně nepomáháte. Franta Lukáš třeba mluvil o tom, že tomu chybí častější střelba, což byl možná i případ dnešního zápasu. Určitě, tak i dneska jsme málo střílili, vlastně trénujeme to furt, na tréninku bych řekl, že to máme dobrý, nevím co v zápase, pořádně nestřílíme a proto nedáme goly. No. Bavili jsme se o koncovce, nechybí tomu taky častější střelba, že to občas z hlediště vypadá, že je to až do kuchyně do prázdné. Jo, taky děláme tam, vymýšlíme tam, jak kdyby jsme vedli o 5 gólů, tohle můžeme dělat, až když vedeme 5 gólů, že jo, takže musíme víc střílet, nevymýšlet furt a pak budeme dávat góly. Ty jsi zmínil šance, jel jsi jeden nájezd, já mám pocit, že ti puk trochu utekl, nebo co se tam přihodilo? No, vlastně jsem naznačil střelu a jak jsem to chtěl pak dloubnout nahoru, tak mi utekl puk, smůlu jsem měl, no.